A v rukavičkách roztlačíte vůz Hyundai Santa. Jistý. Ještě kousek. No, dobrý. A Birka se dívala. Marčo, popřelaná. Jo, dolů, proč ho držíš? A budeme startovat. Soutěžící číslo 2, Marča zvolila taktiku na motání, skoro celého levela na pěst. Tomu na dlaň, takže jdeme na to. 3, 2, 1, start! Už jede. Tak podpořte Janu, zatleskejte, zazvěte! Podpořte jí v výkonu, tady to vypadá na rychlejší čas. Roztáhla to pěkně, ano, 14 vteřin 55 sekund, zatleskejte za Marčiní výkon. Krásná práce. Za odměnu to nemusíš vracet zpátky. No to dostane. Má to auto, ty. Vidíš. Tak. Evičko, tady máš hladíčko. Takže, až budeš připravená, jsi připravená, dobře? Takže 3, 2, 1, start! Já to tam má sílu. Tak jo, jsme tam! 22,60, zatleskejte Evičce, nebo Marušce, to je jedno. Evička, jasně. Tak, děkujeme za rukavičky, dámy, ještě tady zůstaňte. Teď potřebujeme si chlapy. Takže tamhle pán. Vy taky pojďte v těch bílých a vy taky pojď. Výborně. Už máme pána. Tak jeden tam musíte zůstat chlapci. Tak třetí jmenovaný tam zůstane. Tak máme 2, 3. Výborně. Tak, vaše stejné jméno, mistře. Mirku, tady máš rukavice. Tak, já jsem zvědavý, jestli nejhorší pánský čas bude lepší než nejlepší dámský čas. To je taková ještě jakoby soutěž bokem. Takže hop se Lana, Míro. Dobrý, funguje to, takže Míro. 3, 2, 1, start! Tak, rozjezd docela dobrý, vidět, že jsou to prostě nový boty, že ještě lepí k tomu asfaltu. 9 vteřin 41 sekund, přátelé, zatím nejrychlejší čas. Míra se toho zhostil. Start! Automobil Hyundai Santa Fe. Něco přes tunu vážící, na 10 metrech ho Jirka roztlačil v čase 10 vteřin 49 sekund. To znamená zatím druhé místo v pánské kategorii. A před námi je poslední, třetí souboj. Jsi ready? 3, 2, 1, start! Možná, že jsi mohl odložit ty klíče od toho paneláku. Jedu dál a Míra to dali s kuriozitkou spády do závěr. 12 vteřin 72 sekund, to je třetí místo. No vidíš,